Vážené dámy a pánové, vážení hosté, jsem velmi ráda, že vás mohu přivítat na první ze stěžejních přednášek letošního ročníku festivalu Dny židovské kultury Olomouc. Tuto přednášku prosloví paní doktorka Aliza Lavý. Když jsme se před rokem zhruba touto dobou setkali s Alizou a zároveň s panem velislancem Gary Korenem v nedalekých Lošticích u příležitosti slavnostního odhalení pamětní desky Fanny Noida, manželky významného loštického rabína Avrahama Noidy, dohodli jsme se, že by bylo dobré, kdybychom nejpozději do roka a do dne vymysleli a uspořádali nějakou společnou kulturně vzdělávací akci, tak jsem velmi ráda, že skutečně téměř do roka a do dne mohu přivítat paní doktorku Lavý zde v Mozarteu. Paní doktorka Lavý, která je absolventkou oboru politologie na Univerzitě Bar-Ilan, kde dlouhodobě působila a kde dnes také řídí centrum zaměřené na média a náboženství, se ve svém výzkumu zabývá mimo jiné právě rolí ženy v judaismu. Za svou publikaci věnovanou ženské židovské modlitbě získala v Americe cenu National Jewish Book Award. Kromě své akademické činnosti působí paní doktorka Lavý jako poslankyně a dlouholetá členka a také předsedkyně parlamentního výboru pro status žen a genderovou rovnost. Dnes promluví o svém velmi oblíbeném tématu, které zpracovala také ve formě disertační práce, o německojazyčné modlitební knize pro ženy Stunden Andacht, hodiny zbožnosti, která vyšla v roce 1855 v Praze a jejíž autorkou je právě Fanny Noida. Jsem velmi ráda, že paní Aliza Lavý přijela letos opět v doprovodu jeho excelence Garyho Korena, velvyslance státu Izrael v České republice, který je zde v Olomouci již poněkolikáté na návštěvě a kterému za chvíli předám slovo, aby slavnostně uvedl přednášku paní doktorky Lavě. Ještě než tak učiním, tak bych ještě velmi ráda přivítala pana Hugo Maroma, brněnského rodáka, jednoho ze zakladatelů izraelského leteckého výcviku, který zde bude mít v rámci festivalu v pátek svoji velkou přednášku, který uvede také jeden z dokumentů filmové sekce. Vaše excelence, prosím, abyste uvedl dnešní přednášku. Jsem velice potěšen, že jsem zase zpátky v Olomouci a jsem více než šťastný, že vidím některé známé tváře po třech letech v České republice. Univerzita Palackého se stala v institucí, se kterou spolupracujeme a už jsem to říkal, že jsem také šťastný, že jsem se mohl účastnit něčeho, co začala tady tato vynikající dáma, poslankyně Aliza Lavý, a já jsem zároveň taky se stal jakýmsi fanouškem Fanny Noidy, ale to není o mně. Já jsem rád, že jsme zpátky v České republice, abychom sponzorovali a podporovali aktivity z této strany, a já velice rád cestuju a velice rád se do Olomouce vracím. A taky jsem šťastný, že tady máme další známou osobnost, Hugo Marona, který je už v penzi, a my budeme mít příležitost si ho zítra poslechnout, pardon, pozítří. A také se velice rád od Ivany Cehové dozvídám, že že univerzita začne spolupracovat s novým institutem a tady máme dámy, které ho zastupují, tak vás tady vítám. Bohužel odpověď dám z publika není slyšet, nelze tady je přeložit. Doufám, že se tu budete cítit jako doma, stejně jako já, takže vám všem děkuji a také děkuji za tu příležitost. A i když to není moje úloha, abych Alizu zval na pódium, tak já to přece jenom udělám.
zdravím vás a nejdřív bych chtěla poděkovat Ivaně velice. Je to pro mě čest a jsem šťastná, že jsem tady a že můžu hovořit o Fanny Noida a o svém výzkumu o ní. Trvalo mi to léta, než jsem tuto knihu uveřejnila a pochopila jsem, jaký poklad mám v rukách. A pro mě být tady a hovořit o Fanny, to je jako sen, protože je to poprvé, když jsem o ní slyšela, říkala jsem si, že někdo ukradl moji minulost jako židovské ženy. Jak je to možné? Jak je možné, že já, Aliza Lavi, která jsem se narodila v Izraeli, umím číst a psát, vyrostla jsem v ortodoxní komunitě a nikdo, opravdu nikdo mi neřekl o Fanny Noida. A ve skutečnosti všechno začalo, když jsem začala mít spoustu otázek o svém místě v židovské komunitě jako žena. Měla jsem spoustu otázek, já a mé přítelkyně, které jsme neměli žádnou podporu od rabínů a od duchovních vůdců. Nedokázali jsme najít svoji cestu v moderní době a dlouho nám trvalo, než jsme pochopili, že někdy ve vašem životě potřebujete si ten výzkum udělat sami a nemůžete čekat na odpovědi od jiných lidí a to je to, co se stalo i mně po mnoha letech, jako co by společenské aktivistky, hlavně v oblasti ženských práv, jsem pochopila, že nemůžu pokračovat se svým životem, aniž bych našla odpovědi na tyto otázky. A když jsem dokončila svoji disertaci, a byla to doba, kdy hlavní, jak bych to řekla, ředitelka naší univerzity a já jsem psala o genderu a zpravodajství a o komunikaci a najednou jsem se ocitla v jiné oblasti s otázkami, které se nějak k mému výzkumu nevztahovaly. Nevztahovaly se ke mně jako akademické postavě a já si vzpomínám, kdy mi tady paní ředitelka doporučila, abych pokračovala a řekla mi, teď musíte psát a musíte publikovat svou disertaci jako knihu. Určitě si na to pamatujete a měla jste pravdu, ale já jsem nedokázala pokračovat, aniž bych našla odpovědi na ty svoje tíživé otázky, takže jsem hledala odpovědi a ptala jsem se, co jiné ženy dělali v průběhu staletí a jak se jim dařilo udržovat si víru v době, kdy ženy neznali hebrejsky, chodili do synagogy a nerozuměli modlitbám, co vlastně dělali. Kdo jim řekl, co dělat? Tehdy se nic nepřekládalo. Jak se to stalo, že dokázali pokračovat se svým životem jako židovské ženy? Pro mě to byly zásadní otázky. A já jsem tedy začala se svým výzkumem a pak jsem krok za krokem nacházela otázky a dokonce ještě i více. Byly to zkušenosti a znalosti, které jsem dříve neměla. Nejprve jsem byla ohromená osobností této ženy, která vedla osobní dialog se stvořitelem v
jazyce a při způsobu života, který se odehrával v židovské diaspoře, ať to bylo v Miláně, ve Francii, v Německu, v Libii, v Maroku nebo v Turecku a v mnoha dalších lokálních jazycích, které tyto ženy ovládaly. A oni vzali svoje potřeby do svých rukou, nečekali na to, že to někdo udělá za ně. A jedna věc mě ohromila, ale kdo vlastně tyto ženy byly? Ale pak jsem se divila, jak to, že tyto ženy neznám. Jak to, že neznám tyto úžasné modlitby. A po dlouhé cestě, byly to 3 roky výzkumu, jsem se dávala v muzeích, starých archivech, synagogách, četla jsem různá svědectví a tak dále a nacházela jsem ohromující svět modliteb židovských žen z období, které jsem si vůbec neuměla představit. Většina výzkumu v naší univerzitě zjistila, že židovské ženy většinou nic nepsaly a starověké modlitby byly psány ve 13. století v Itálii, představte si, v 13. století, a ona psala hebrejsky. A já jsem si říkala, jak je to možné a jak to, že v mých časech, v moderní době, my nemůžeme psát modlitby, co se během století vlastně stalo, co se stalo se vším tím věděním, které ženy měly. A pak jsem se setkala s osobou Fanny Noidy a chvilku mi trvalo, protože jedna z mých asistentek mi říkala, Elizo, pamatuju si, že jsem někam napsala, přišla mi nějaká odpověď a že existuje jakási kniha, která byla napsaná v České republice, tedy na Moravě vlastně konkrétně, ženou a musíme tu knihu najít. Mně trvalo 3 roky, než jsem tu knihu našla a nakonec jsem ji našla v Jeruzalémě, v mezinárodní knihovně Givat Ram. A byla jsem šokovaná, protože byla tam a já jsem ji hledala všude možně. Našla jsem tu knihu, kterou přede mnou nikdo neotevřel. Byla napsaná starou němčinou, ale našla jsem tam vepsané slova v hebrejštině. Dlouho mi trvalo, než jsem našla překladatele. Je to velice obtížný starý jazyk. A hledala jsem někoho, nejraději ženu, která by znala dobře hebrejsky a starou němčinu a věděla, jak překládat tyto slova a tyto modlitby, protože to nebylo vůbec jednoduché vrátit vlastně tomu dílu hlas. A já se snažím v tom nacházet to staré vědění a nacházet tam odpovědi na současné otázky. Vědění, které kniha obsahuje, je ohromné a dá se použít jako nástroj v současnosti. Tady na konci tohoto dlouhého výzkumu jsem našla Katiu a po mnoha letech, co jsme spolu pracovali, mi řekla, že se tu narodila. Její otec byl lékař a matka byla sestra v Bergen-Belsenu a po válce se vrátili zpátky do Olomouce a ona byla jejich první dítě, které se narodilo po válce. Ale ze začátku mi to neřekla, až po 5 letech mi vyprávěla celý svůj příběh. A vidíte, že někdy osud
není jenom nějaká výmluva, opravdu se to děje. Pro Kaťu to byl její návrat k judaismu, také ona měla spoustu otázek a i pro ní to byl proces kroku za krokem. Takže moc krát děkuji Katě Manu a mám tady ty překlady do hebrejštiny. Na začátku procesu naší spolupráce mi nastínila, o čem to celé je. Fanny Noida vyrostla na Moravě, vzala si rabína v Lošticích a společně žili v Lošticích. A pro mě to všechno bylo neznámé. Já jsem nemohla najít nic, žádné informace o ní, o těch modlitbách, o té knize, nic jsem nevěděla. Měla jsem jenom knihu, kterou jsem našla v knihovně v Jeruzalémě. Ale z knihy jsem vyrozuměla, že odvedla fantastickou práci. Ona psala, že tuto knihu modliteb napsala speciálně pro ženy a dívky a musíte chápat, že ona je průkopnice. Není nikdo jiný, kdo by to dělal před ní. Takže poprvé v naší historii žena napsala speciální knihu pro ženy a dívky, modlitevní knihu a v úvodu píše, že to dělá ze dvou důvodů. Jeden důvod je, že nestačí modlitby pro ženy, které existují, a za druhé řekla, chci, aby židovské ženy pokračovaly v modlitbách ve svém jazyce. Nezapomeňte, že hovoříme o roce 1850 zhruba, kdy to bylo publikováno. Předpokládám, že jí nějakou dobu trvalo knihu sepsat, ale v té době židovské ghetto bylo najednou otevřeno. Otevřely se hranice. Ženy mohly jít na akademii a do opery a mohly se učit. A už nechtěli mluvit jidiš. A všechny modlitby a všechny knihy, které měly, byly napsané v jidiš, v starém židovském jazyce, ale tato žena a ostatní ženy své doby chtěly mluvit německy a chtěly být jako všechny ostatní. A chtěly ukázat, že dokáží to, co jejich sousedi. A na druhé straně Fanny se obávala, co se stane s výukou, se vzděláním žen a dívek, když budou chodit do synagogy, nebudou vůbec rozumět. To je v hebrejštině a nikdo ženy nevzdělával, co s nimi bude. A Fanny se velice obávala o jejich budoucnost a proto napsala tuto úžasnou knihu. A jak jsem řekla, je to poprvé, kdy byly napsány knihy speciálně pro ženy, kde ona přidala modlitby pro mimořádné momenty v životě ženy. To je něco, co nenajdete v jiných kulturách. Napsala modlitbu pro dívku, pro její bat mitzva, a napsala modlitbu pro ženu, jejíž syn slouží v armádě. A když jsem viděla tuto modlitbu, byla jsem šokovaná v roce 1855. A potom, co jsme tu knihu přeložili a měla obrovský úspěch. Je to nejoblíbenější modlitba
jsem matka vojáka, který sloužil ve speciální jednotce a byl jeden a půl roku ve výcviku. A na konci tohoto výcviku po roce a půl všechny matky společně se pomodlili tady tuto modlitbu Fanny Noidy a byla jsem ohromená. Říkala jsem si, co by si o tom Fanny řekla, že jednoho dne se sejdou ženy, aby se pomodlili její modlitbu v hebrejštině, v židovském státě. A nezapomínejte, že předtím, jak jsem řekla, jsem ani nevěděla, kdo vlastně Fanny Noida byla a jak mohla tuto knihu napsat, kdo jí dal to svolení, protože to bylo proti všem nařízením, aby žena psala modlitby a ještě v hebrejštině a ještě si musela najít nakladatelství, což znamená, že její komunita, obec a duchovní vůdci ji podporovali a je tam spoustu otázek, na které bych znala ráda odpověď, ale není nikdo, kdo mi ty odpovědi dal. Narazila jsem na nějaká svědectví a kritiky, které byly napsány o knize Fanny Noidy 1856 knězem, což znamená, že ta kniha musela být velice populární mezi lidmi v této oblasti. Takže po mnoha letech výzkumu jsem objevila 28 vydání po celém světě a to znamená, že to byla velice rozšířená a populární kniha. Dokonce Amos Oz a jiní hebrejští autoři ji znali. A těch 28 vydání vyvolává další otázky. Když byla tak populární, jak to, že ji neznáme? Jak to, že neznáme aspoň její jméno a ty modlitby a tu knihu? A měla jsem pocit, že někdo ukradl moji historii, protože jestli existovala Fanny a její kniha, pak možná existovalo více takových žen, o kterých nevíme. Takže já jsem vybrala 14 modliteb a přidala jsem to do knihy. Kniha modliteb pro židovské ženy, která byla vydána před 10 lety a ta kniha se stala fenoménem v Izraeli. Každý se mě na tu knihu ptá a každý se mě ptá na Fanny, ale já jim nedokážu vysvětlit všecko o jejím fenoménu. Takže jsem se zase setkala s Katjou a řekla jsem jí, 14 modliteb nestačí, musíme přeložit celou tu knihu. Trvalo nám to 10 let, protože jsme se snažili přeložit tyto modlitby velice citlivě a snažili jsme se užívat slova, hebrejská slova, která existovala do roku 1855. Nechtěli jsme tu knihu překládat ze staré němčiny do moderní hebrejštiny, ale přitom jsme měli na mysli mladou generaci, protože jsem chtěla tyto modlitby přinést mladé generaci. A měli jsme seznam slov z hebrejštiny a kdy byly používány, takže jsme na tom velice tvrdě pracovali, abychom použili jenom slova do roku 1855. Trvalo nám to dlouho, ale nakonec ta kniha v hebrejštině vyšla a já jsem si pak říkala, co teď? Nevím o Fanny nic,
v encyklopediích nic není, možná bych měla jet do jejího rodiště, do Olomouce, třeba se tam s někým setkám. Znělo to nesmyslně, ale aspoň se podívám na krajinu, kterou viděla ze svého okna, abych něco o ní pochopila. Ale setkala jsem se s Ludvíkem v Loštici, který se po mnoha letech vrátil z Kanady a on se rozhodl, že opraví synagogu v Lošticích, která byla zničena nacisty a byl v ní udělán supermarket, takže byla úplně zničena a on začal synagogu opravovat a dělil se o svoje vzpomínky na Židy, kteří tady žili před holokaustem a udělal tam obrovský kus práce a já jsem se s ním setkala a povídali jsme si o Fanny a přes něho jsem potkala také Dinu, která se s knihou od Fanny Noidy setkala v Americe. Takže se z nás stal takový tým znalců. A myslím, že jsme jí nedali pokoj v hrobě. Nevím, jak se to stalo, ale všechny nás fascinovala. Dina přeložila tu knihu do angličtiny a vydala ji, ale udělala to ve formě poezie, zatímco v hebrejštině je to ve stejné formě, jak to Fanny napsala. A Ludvík tu knihu překládá i do češtiny, a tak snad také vyjde. Mám pocit, že musíme pochopit její úžasnou práci a její úžasné dílo, tak bychom možná mohli začít úvodem. A já poprosím Ivanu, jestli by to mohla v češtině přečíst. A ti, co by chtěli se podívat na anglický překlad, mají ho k dispozici ve vytištěné formě. Takže já chci, abyste si to poslechli, kdo vlastně byla, co pro ženy udělala a co chtěla po matkách ve své komunitě. Žel právě to je v dnešní době poměrně zanedbává. Pečujeme pouze o skutečnosti vnější a vnějškové, zatímco srdce a všechna jeho nakvičená semena spravujeme na nejvíc mateřství. Co z nich skutečně vzklíčí, zda to budou právě plody sladké a občerstvující, anebo jablka stlanělá až k trpkosti, či dokonce bílý jedovaté jako blín, přenecháváme pouze času. Náboženské postuláty jsou vnímány jako cosi okrajového a formálního. A přitom mohou být duše zakořeněná religiozita, je aristokratem mezi všemi pohoutkami a nejcennějším čperkem každé ženy. Jedině religiozita dokáže prozářit každou ženskou bytost nepromíjejícím kouzlem a přitažlivostí, které jí pomohou naplnit si každé srdce. Teprve religiozita dodává všem vlastnostem a darům každé ženy jejich skutečnou hodnotu. A jedině ruku v ruce s ní se mohou dispozice a talent každé ženy proměnit ve skutečné blaho. Pro domácnost a zároveň i pro celé lidstvo. Pro přítomnost i budoucnost. Vejme proto šlechetné matky v Izraeli, aby naše dcery právě i tento kladok nepřišly. Uložme za povinnosti jejich vychovatelů, aby jim zušlechťovali nitro také výukou o Bohu a jeho výuplných kategorií, aby je spolu s výukou dějin učili také historii našich předků a tím naplnili jejich ducha obětavě věrnou náklonností vlastním lidu spolu s vroucí láskou k humanitě. Sami buďme průvodkyněmi svých dcer cestou do panovníka světu. Tam, kde samotný výklad Tóry spolu s liturgií a zjevy působí na nitro ženy povznášivě,
posvěcuje její pocity a vede k hlubšímu prožívání uctívání Boha. Nicméně, má-li mít liturgie skutečně onen blahodárný vliv, chceme-li, aby všechna ušlechtilá slova a tóny zaznívající našimi modlitbami udeřily na struny ženského nitra, o ním vpravdě povznášejícím a zušlechťujícím způsobem, je nezbytným předpokladem také znalost a pochopení jazyka hebrejské modlitby. Protože jinak slyšíme pouze slova, nikoli však slovo. Zvuky nám doléhají pouze do uší, ne však do srdcí, a modlíme-li se vůbec, pak pouze svými rty, ne však z hlouby duše, a všechny svaté zpěvy Sionu, nádherné žalmy jakéhosi Davida a všechny vznešené modlitby lidu Izraele, naplněné vroucí duchovností, pro nás zůstanou zapečetěným svitkem. Proč by naše dcery, které dnes věnují tolik úsilí a času hře na klavír, opernímu zpěvu a výuce moderních jazyků, což jsou všechno skutečnosti diktované víceméně módou, proč by nemohly věnovat denně alespoň jedinou hodinku také studiu svatého jazyka, té důstojné pramátivší mluvy, která je navíc klíčem k veškerým pokladům ducha a srdce. Pokladům, které do jisté knihy nazývané celým světem knihou knih, zanesl a uložil sám vznešený panovník světu. Proč se alespoň maličko nevěnovat jazyku, který je dnes mimo těch spolehlivým poutem spojujícím všechny články do nejzaších koutů světa, roztroušeného Izraela. Jestli v Cincinnati, Bombaji, Tunisu, Varšavě, ve Vídni nebo v Londýně, všude po celičké zemi zaznívá v židovských templech onen jazyk, kterým s člověkem hovořil už Bůh na Sinaji. Toto je z roku 1855. Je to úžasné, ona zná všechno, zná židovskou kulturu, zná židovské knihy. Zkuste si to představit. Neměla Google, nemohla si něco najít a naučit se to. Musela si vzdělání získat z knih. Byla opravdu úžasná. Byla jak rabín. Její manžel byl rabín, její otec byl rabín, bratr byl rabín ve Vídni, pocházela z tak náboženské rodiny a byla velice vzdělaná v tom, čemu v Tóře, v Biblii a měla i světské vzdělání a využívala své vzdělání a své vědomosti a inspiraci k psaní modliteb úžasným způsobem. A v tom úvodu se dočítáme, jak se cítila zodpovědná za ženy a dívky kolem sebe. A předpokládám, že jako žena rabína, že za ní přicházelo spoustu žen a žádali ji o radu ve svých intimních problémech, v dobrých i špatných dnech. A ona je provázela a viděla ten změnu mezi omezeným světem jidiš a možnostmi účastnit se života komunity, která je obklopovala, a chápala, že židovské vzdělání je nedostatečné a žádala matky, aby aspoň svoje dcery naučili hebrejsky, protože bez hebrejštiny neměli budoucnost z židovského pohledu. A když jmenuje všechny ostatní místa, ona asi věděla, že v Bombaji, v Maroku a ve Varšavě jsou židovské diaspory, ale nejmenovala Jeruzalém, jste si všimli, Montefiore dělal výzkum a pětkrát zjistil, že do Jeruzaléma přišli
lidé, aby tam vybudovali židovské domovy a pak se zase vrátili. A ona Jeruzalém nejmenovala. Tak předpokládám, že svoji budoucnost viděla zde, v této oblasti. A rozuměla to tomu tak, že by tady mohli mít dobrý život a svoji budoucnost. Psala spoustu dopisů svému bratrovi, který byl rabínem ve Vídni. A bohužel, když jsem se snažila tyto dopisy najít, bylo mi řečeno, že je napsala, ale archívy Šivy byly zničeny nacisty. Takže jsem neměla s čím pracovat. Musela jsem si to představovat, ale já mám velkou představivost a hodně jsem se snažila pochopit její práci. A na druhé straně jsem hledala nějaká svědectví v Izraeli. Snažila jsem se najít lidi, ženy, které se narodily v této oblasti, například Ruth Bondy. Znáte Ruth Bondy? A ta mi řekla, Alizo, já a modlitby, my jsme se nemodlili a pak jsem šla do penzionu pro staré lidi v kibucech a snažila jsem se najít ženy, které se tu narodily a ty říkali, Elizo, co blázníš, my jsme sionisté, my jsme se přece modlili hebrejsky. My ty knihy od Fanny neznáme. A já jsem si říkala, to není možné. Objevila jsem 28 vydání a v Izraeli je nikdo nezná, ani Ruth Bondy, ani ultraortodoxní ženy, které se naučily hebrejsky, aby mohly jít do Izraele a vytvořit zemi pro Židy a mezi nimi jsem nikoho nenašla. Protože holokaust zničil všechno od archivu až po lidi. Tím pádem jsme přišli o spoustu vědění. A pak byla moje kniha publikována v nakladatelství Random House v angličtině a spoustu komunit ve Spojených státech, v Kanadě a v Evropě měla možnost se s tou knihou seznámit a během jedné přednášky v Kanadě jsem poznala ženu, postavila se, bylo jí 87 let a ona mi řekla, musíš jít se mnou domů. Tak jsem s ní šla a sedla jsem si do jejího salonu a ona zašla do sklepa a vrátila se s velice starým pytlem a řekla mi, vidíš ten pytel? Já jsem jako dítě ve Frankfurtu byla poslána do Londýna svými rodiči tím dětským vlakem do dětského domova a po měsíci přišel tady tento pytel a nějaké obrázky a šaty a fotka mé matky a také tam byla kniha od Fanny a já jsem až do dneška nevěděla, že ji někdo zná, ale toto byla kniha mojí matky, která ji dostala od své matky, od mé babičky a ona mi řekla, že se mám každé ráno modlit z této knihy. A byla jsem šokovaná, stejně jako ona. A přes ní jsem se setkala s jinými ženami v Kanadě, které uprchly před holokaustem a přesně jsem se snažila pochopit celý obrázek a skutečnost, že v Izraeli jsem nic nedokázala najít. Tam také přišlo spoustu žen po holokaustu. A další svědectví jsem na něj narazila tady před 5 lety, když jsem se setkala s Luďkem. Luďka přivedl jsem na univerzitu a já jsem se tu setkala s
vídeňskou kolegyní, s Luizou, a když mi Luděk potom doprovázel na nádraží, ještě mi řekl, musíš se s někým seznámit. Zavedl mě na parkoviště, kde dříve stávala synagoga, a já jsem tam stála a pak jsem viděla v rohu skupinu mladých lidí a říkala jsem si, to určitě budou Židé, co by tady dělali jinak mladí lidé, kdyby nebyli Židé. Tak jsem za nimi šla a dala jsem se s nimi do řeči. Byli to Židé z Ameriky, kteří jeli do Izraele nejdříve na měsíc a pak na měsíc sem a přijeli hledat v archívech a hledali něco se své minulosti. A já jsem se jich ptala, co tady děláte. A oni mi řekli, máme jednu studentku v tomto programu, jejíž babička se narodila v Loštici, jehož babička, a on chce navštívit Loštice. Dala jsem se s ním do řeči a ptala jsem se ho, jestli zná Fanny Noidu, a díval se na mě velmi překvapeně, ale po chvilce mi napsala jeho matka a já jsem se setkala ještě s její matkou. Byla jednou ze tří přeživších holokaustu v Lošticích. Když jsem s tou ženou mluvila, zase bych mohla mluvit o osudu, ale tolik věcí se spojilo, abych pochopila historii. Takže přes tady tuto babičku toho studenta jsem se dozvěděla, že tady v této oblasti byla kniha tak oblíbená, že ona si tu knihu vzala, brala sebou kamkoliv, se hnula. A když byla celá židovská obec odvezena do Terezína, měla ji sebou. Když pak musela jet do Osvětimi, tak neměli dovoleno vzít si cokoliv z těchto věcí sebou, což pro ní byly, jak říkala, zlé dny. Ale po válce se potkala s americkým židovským vojákem, vzala si ho, odstěhovali se do státu a od jeho matky dostala dárek, knihu Fanny Noidy. Je to spoustu svědectví, se kterými se setkávám a které mi pomáhají vytvořit jakési pozadí této knihy. Tady vidíte knihu, která vyšla hebrejsky v Izraeli s úvodem, kde jsem se dozvěděla něco málo o její činnosti, o jejím zázemí, ale stále je spoustu věcí, které bych chtěla objevit. A já se těším, že jednoho dne se tady bude konat seminář společně s ostatními badateli, kteří se budou zabývat životem Židů na Moravě a jejich minulostí, a že se dozvíme o Fanny a o její době něco více a že se dozvíme něco více o ženách její doby, protože ona byla skutečnou průkopnicí, která cítila velkou zodpovědnost a udělala velkou věc pro sebe, pro svou generaci a pro nadcházející generace. A také jsem našla dvě svědectví v památníku Yad Vashem. Když jsem tam kdysi psala, nikdo mi neodpověděl, ale tam jsem nějak jsem zjistila, že měla tři děti a že její zeť a její snacha a její syn byli zabiti v
ve válce, ale někteří příbuzní přežili a podávali svědectví v památníku Yad Vashem. Když já jsem to objevila, bylo příliš pozdě, ale určitě je spoustu znalostí, spoustu vědomostí o této době, o této oblasti, které neznám, a já se při každé přednášce dozvídám o Fanny Noida více a více. Už jenom ta skutečnost, že knihu napsala v této oblasti a vzhledem k mé pozici v izraelském parlamentu a já jsem předsedkyní komise, parlamentní komise a řídím spoustu aktivit společně s naším velvyslancem Gerim a vždycky Gerimu říkám a také mým kolegům, v životě se někdy musíme učit z minulosti a učit se z dobrých vztahů v minulosti. A ta skutečnost, že Fanny napsala knihu v této oblasti, víte, my někdy uvažujeme o izraelské historii až po holokaustu, ale je toho spoustu před zlými dny, co se odehrálo důležitého a my se snažíme to navracet do naší doby. A já bych vám chtěla přečíst ještě jednu modlitbu, která je asi nejoblíbenější modlitbou v Izraeli. A je to modlitba matky za syna, který slouží v armádě. A máme tady překlad do češtiny od Ludvíka. Je to modlitba číslo 4. Za syna na vojně. Připásej meč svůj na bedra, reku udatný, prokaž důstojnost a slávu svou. A v té slávě své šťastně výjížděj se slovem pravdy. A tvoje pravice dokáže mnoho. Nejmocnější veliteli nebeských šiků, panovníče nebe i země, k tvému sluchu míří volání mateřského srdce. Obrať ke mně svou milostivou tvář a vyslyš mě ve svém slitování. Můj syn, poslušen své vlastenecké povinnosti, narukoval do řad obránců naší drahé rodné země, aby ji a její obyvatele chránil před úklady a nebezpečenstvími a pomohl udržet pořádek a právo. Jistě je to ušlechtilá služba a já jsem, Bože, vděčna, že jsi mne obdařil tak stepilým dítětem, že je hodno chopit se zbraně, a proto ho povolali a uznali schopným bránit vlast, ale mateřské srdce se chvěje a zmítá pomyšlením na bezpočet rizik a pokušení, kterým je nyní vystaven. Je mlád a doposud neskušený, navíc daleko od rodičovského vedení a napomínání. Jeho dosud dětské srdce je snadnou kořistí všem svůdným nástrahám. Snadno se může zpronevěřit věrnému výkonu své služby anebo upadnout do tenat hříchu. Proto tě všemohoucí Otče úpěnlivě prosím, vezmi ho pod svoji ochranu a obklopuj ho aurou své vznešenosti. Ušlechtilým pohnutkám v jeho nitru dej vzkvést a zesílit spolu se vzpomínkou na rodičovské rady a napomenutí, které mu snad v srdci vytanou. Kéž nikdy nezapomene, co jsme ho učili ohledně ušlechtilosti a vztahu k víře. Kéž mu duše neokorá tvrdou službou ve zbrani a nezlákají jí svůdné hlasy hříchu. Ty sám ho ochraňuj, aby si prozíravě, se ctí a s nasazením všech svých sil, se připraven a vytrvalý, splnil svoji těžkou službu do posledního úkolu. Ať nepochybí, v ničem nesklame, neselže. Kéž nepoleví v trpělivé, naprosto oddané poslušnosti, ve své věrné loajalitě vůči vrchnostem a velitelům, na jejichž vlajku přísahal. A má-li udeřit dokonce tak rušná hodinka, že by byl povolán do prostřed bitevní řady, kde smrt slavívá vždy bohatou žeň, milosrdný všemohoucí, budiš požehnán, obklop ho svojí milostí, buď mu ty sám štítem a pavézou, zocel jeho paže a vlévej mu odvahu vzpomínkou na udatné reky dávného Izraele, aby dokázal kráčet do boje s nadšením a byl tak pro svou odvahu ke cti svému lidu a věrným služebníkem své vrchnosti a velitelů.
Vyslyš mé prosby, Pane, kež jsou mu má mateřská požehnání korouhví vlající na jeho skrání, korouhví, ke které se zdráv na těle a na duchu, navíc ozdoben důkazy uznání za prokázané služby, zase v pořádku vrátí k mé neskonalé radosti a pro slávu tvého vznešeného jména. Amen. Fanny Noida wrote. Fanny Noida napsala tuto modlitbu pro nás všechny. Podařilo se jí vystihnout obvyklé, obyčejné události našeho života, jako okamžiky žalu, radosti, štěstí, smutku a zoufalství. Vytvořila modlitby pro každý den a pro všechny zvláštní okamžiky. My, Židé, neznáme podobné modlitby. Já jako matka vojáka se každý den modlím, abych o něm dostala zprávy. Cítím spoustu podpory z této modlitby. A myslím si, že tato slova byla napsána, když na to pomyslím, že byla napsána před 150 lety. A tak si říkám, my ženy jsme stále stejné. A Fanny to věděla a napsala tu modlitbu pro nás a já se jí snažím navracet, protože potřebujeme taková slova v našem životě, v naší době. A skrze toto dílo jsem našla to vědomí, že bez ohledu na to, jestli jsme židovky nebo křesťanky, a cítíme to stejně. Dostala jsem zprávu od jedné muslimské ženy, která mi napsala, že napsala podobnou knihu. Pozbírala svatební modlitby od ostatních muslimských žen ve své vesnici a v horách. A stejně jako já se bála, že by mohla přijít o tyto vědomosti, protože obvykle to působí tak, že to, co uchovávají ženy, je folklor a to, co uchovávají muži, je vědění. Já jsem na katedře, která se zabývá genderem a dlouho to trvalo, než se nám podařilo získat dostatečnou důležitost. Možná až v roce 1998 bylo slovo gender přeloženo do hebrejštiny. Chvilku nám trvalo, než jsme přesvědčili hebrejskou akademii, abychom došli uznání, že je rozdíl mezi genderem a pohlavím. Když já jsem psala svou disertaci a používala jsem slovo gender ve hebrejštině, ptali se mě, co znamená gender. Takže my ženy, které rozumíme tomu, že jsme si rovni, ale že je rozdíl mezi muži a ženami a že existuje spoustu vědění, které mohou navzájem sdílet. A já vím, že jednoho dne, až toho budeme vědět víc o Fanny Noidy a o ostatních ženách, tak budeme mít lepší budoucnost pro nás všechny. A moc vám děkuji.
A já vím, že budeš mít otázky, tak prosím. Velice vám děkuji za tuto zajímavou přednášku a já doufám, že budeme mít příležitost za den a rok se tu sejít. Takže a možná bys mohla něco říct o tom ceremoniálu, tak co jsme tady uspořádali před rokem. A já doufám, že to budeme mít tu možnost. Should you have any questions, please let's start a short discussion. I hope that all of you understand. There are many countries in Europe. I hope that you all understand in Europe there were many women in countries that were religious, like in Spain, in Germany, in Poland, Russia, Lithuania, Latvia, etc. And there were women in families that were very religious. But do you know about any other women in these countries who fought a similar fight like Israeli women do in Israel today? Ne, jak jsem řekla, Fanny byla prostě průkopnici ženské modlitby. Našla jsem modlitby, které byly napsány jinými ženami v Itálii, v Maroku. Například tato kniha modlitby židovských žen společně tady s touto sbírkou modliteb, které byly napsány jinými ženami, ale nikdo se neblížil Fanny ženě, která to všecko celé napsala od začátku až do konce sama a přidala své osobní modlitby. Ne, až dosud jsem nenašla nikoho. V úvodu psala, že se nechystala tu knihu publikovat a že se rozhodla to udělat, když ovdověla. Muž jí zemřel ve svých 36 letech. On byl rabín, ale a možná, že ji požádali, aby opustila byt a uvolnila místo jinému rabínovi. O rok později přišla i o otce a možná, že tu knihu publikovala, protože potřebovala peníze, ale to já nevím. Je to jenom představa, ale od začátku, od prvního vydání roku 1855 vidíte, že každý rok vycházela nová a nová edice. A ještě jsem zjistila, že 10 let po vydání rabín, který byl zároveň právník a který odešel do Spojených států, publikoval knihu, kterou Fanny napsala v angličtině, ale podepsal ji svým jménem. Byl to plagiát, takže já předpokládám, že to považoval za poklad. Viděl, že její kniha je tak oblíbená, a byla to doba před legislativou, která ochraňovala autory.
Dina Bernardová mi o té knize řekla, já jsem ji v naší knihovně v Izraeli nenašla. A když jsem se pak vracela do knihoven a hledala jsem tuto knihu, toto speciální vydání, tak mi řekli, že ji nemají. A nakonec jsem našla knihu, kterou napsala Fanny, vydanou pod jeho jménem. V Izraeli totiž v této skvělé knihovně se všechny knihy, které byly zaslány do Izraeli před holokaustem, označovaly modrou židovskou hvězdou, Davidovou hvězdou, a tato kniha přišla do knihovny a žena, která ji otevřela, byla to knihovnice ve Frankfurtu a přestěhovala se do Izraele. A ona, když tu knihu otevřela, viděla, že tuto knihu zná. A sice byla v angličtině, ale hned poznala, že to je kniha od Fanny. A tuškou napsala, vepsala do této knihy, tato kniha patří Fanny Noidě. A tak jsem ji našla. Takže mám německý originál a plagiát a hebrejské vydání, takže vidíte, že dějiny jsou někdy příběhem mužů a vy vidíte, že Fanny začala svůj vlastní příběh psát ze své perspektivy, se svým věděním a zapsala své pocity, své myšlenky, a proto ta kniha byla tak populární. Nevím, jestli teď otvíráme diskuzi k situaci v naší zemi, v naší době, ale vy mluvíte o organizaci, která začala před 20 lety, když se ženy chtěly modlit Story. Většina z nich pocházela ze Spojených států, kde na to byly zvyklé. A když se mě ptáte jako badatelky, myslím, že dělali chyby. Některé z těchto žen jsou moje kolegyně a oni se šli hájili před nejvyšším soudem a přitom nemluvili s jinými lidmi v Izraeli, protože v Izraeli je také spoustu sekulárních obyvatel, kteří moc nerozuměli tomu, co ty ženy dělali. Ta organizace se jmenuje Women of the Wall. A když jsem se já dostala do parlamentu a stala jsem se členkou izraelského parlamentu a členkou komise statutu žen, říkala jsem si, když tady vidím jejich boj, měla bych je pozvat do parlamentu, pozvu policisty, rabíny a vládní úředníky do parlamentu. A po 20 letech boje si o tom všichni promluvíme. Je přece nutné, abychom spolupracovali. V Izraeli se nakonec rozhodli otevřít třetí oblast pro Women of the Wall, co jsou ženy zdi, a umožnit jim přístup. A je to vstřícný krok, jak chápat komunity, například ve Spojených státech, které jsou zvyklé modlit se pohromadě, ženy i muži. A většina obyvatel Izraele na to není zvyklá. A když se zeptáte na můj názor, musíme chápat potřeby
dalších generací, dávat jim příležitost. A já se svou prací v parlamentu snažím, abychom Izrael učinili domovem všech Židů na světě, bez ohledu na to, odkud přicházejí. Mnoho lidí přichází po mnoha letech a chtějí konvertovat, a to není tak jednoduché, jak víte. Znáte tu situaci ultraortodoxních členů vlády. Takže bohužel vidíte, že jsou tady problémy, které jsou spojeny s šabatem, můžeme pracovat, ale to je demokracie a v demokracii je občas nutné, ne, nebudeme mluvit o politice, dobře. A to je zajímavá otázka. A já jsem se ptal, jestli nacházíte jiné ženy podobné Fanny dnes, ženy, které píšou modlitby, které jsou třeba vdané za rabíny a jsou součástí ortodoxního establishmentu. Je to teď velice populární a téměř každý den dostávám modlitby z celého světa. Je to velice populární a já to nesoudím, to není má práce. Ano. Jsou to modlitby od žen a pro ženy. Je to velice populární. Já jsem vyrostla s vědomím, že není správné modlit se osobními modlitbami, ale vím, že to muži i ženy teď dělají. Ale to je... A jsou to ženy, které jsou matky a já jsem sama matka a babička. Moje babička přišla do Izraele před 100 lety. Ona se modlila osobní modlitby z paměti a já už se jí teď nemůžu zeptat na to, ale já jsem vyrostla v systému, který říkal, osobní modlitby nejsou správné a v mé generaci my se k ním snažíme vracet. Zjišťujete, že osobní modlitby jsou přítomné, když jste obeznámeni s tím, jak si modlitby vyvíjely přes poslední století, tak třeba v 9. století se modlitby zapisovaly, ale předtím nebyly formální. Lidé se modlili z paměti. Například židovská komunita v Barceloně v 19. století napsala rabínovi dopis a žádali ho o pomoc. My zapomínáme na modlitby, potřebujeme, abyste něco napsal a pomohl nám. A od té doby byly modlitby zapisovány. Ale neobsahovalo to ženské modlitby. Takže v této oblasti vidíme
spoustu práce a snahu stát se součástí této tradice. Hlavním problémem je jazyk, znalost hebrejštiny. I v současnosti existuje veliký předěl mezi tím, co se odehrává v synagoze v hebrejštině a co se odehrává mezi obyčejnými lidmi. Když jedete do Washingtonu, tam se taky mluví hebrejsky, ale většina lidí hebrejsky neumí. A vy se máte modlit v intimních okamžicích jazykem, který neznáte, to je obtížné. A ženy to mohly dělat, protože měli zodpovědnost za vzdělání židovských dívek. O chlapce se komunita starala a vyučovala je. Ale když mluvíme o děvčatech, je to jiný příběh. Můžeme pokračovat s diskuzí v kuloárech, protože tady pokračuje další program. Já bych chtěla Alize velice poděkovat.